První díl známé série Doom zabíral na disku 2,5 MB. Čím líp ale začaly hry vypadat, tím větší byly i jejich soubory. Mé jméno je Nerdadam a dneska se společně podíváme na TOP 10 her, které zabírají nejvíc místa na disku. Ještě než video začne, budu rád, pokud hodíte follow na Instagram Nerdadam, kde se o novém videu dozvíte jako první. Po případě se staňte členem profesionálem a vaše jméno se ukáže na konci každého videa. A teď už si užijte video. Microsoft Flight Simulator. Někoho překvapí to, že letecké simulátory jsou opravdu populární. Právě ten od firmy Microsoft z roku 2020 získal hromadu kladných hodnocení, jak z řad hráčů, tak recenzentů. Jedná se o jeden z dosud nejpůsobivějších titulů v tomhle žánru, s velkým důrazem na detail a realismus. To z něj dělá celkem obrovskou hru, která se může pyšnit velikostí 127 GB. Když si koupíte a stáhnete všechny doplňky, může se však velikost vyšplhat až na neuvěřitelných 473 GB. Další hrou, která zabírá podobný prostor na disku, je třeba Gears 5. 20, retard, 5. Assassin's Creed Valhalla. Od roku 2017 jsou všechny díly populární série od společnosti Ubisoft opravdu velké. Největší je díl, který se odehrává v době Vikingů, kteří se vydávají z Norska hledat svůj nový domov v Anglii. Když se tedy budete chtít vydat do velkého, ovšem možná trochu prázdného světa, musíte si pořídit pořádný disk, protože bude zahlcen 130 GB dat. Když se vám nakonec hru podaří dohrát, můžete si dokoupit tři velká DLC, která vytáhnou výsledný počet na 170 GB. Jen stěží najdete nějakou vikingskou hru o takové velikosti. Pro zajímavost, první díl série zabíral pouze 8 GB. Časy se zkrátka mění. Borderlands 3. Šílené zbraně, šílené postavy, šílený humor a hlavně šílená velikost dat na vašem disku. Třetí díl opět nabízí nadupanou akci, kterou si můžete užít sami nebo ve split screenu. Čeká na vás několik planet a doslova stovky zbraní, což dokazuje i samotná velikost hry, která činí 135 GB, když tedy počítáme všechny DLC. I přesto, že grafika je spíš komiksová, hra má textury ve vysokém rozlišení, což přispívá k obrovské velikosti. Velký počet zbraní a objektů je doplněn rozsáhlým počtem zvukových efektů, více než v předchozím díle. Hra je plná obsahu a skvělého humoru, takže si místo na disku s radostí uděláte. Na tohle místo můžete klidně dosadit i Halo The Master Chief Collection. Starfield. Todd z Bethesdy má rád, když je všechno xkrát větší než v jeho minulých projektech. A tentokrát se mu to dokonce i povedlo. Starfield je hra zasazená do vesmíru, kde máte naprostou volnost pohybu, když tedy přežijete početná načítání. Vaším úkolem nebude jen postavit tu nejšílenější loď, ale taky plnit hlavní a vedlejší úkoly. Díky procedurální generaci hra nabízí více než 1000 planet. Do toho započítejte několik měst, které budete muset navštívit, a to nemluvím o hromadě objektů, předmětů a NPC. Pokud se tedy budete chtít vydat na oběžnou dráhu, připravte si 140 GB volného místa. Teď už jen stáhnout mod s mašinkou Tomášem, který přidá pár gigabajtů navíc. Baldur's Gate 3. Tvůrci Larian Studios strávili několik let dělání hry a jejím testováním v předběžném přístupu k tomu, aby mohli vytvořit jedno z nejlepších tahových RPG všech dob. Hra se odehrává nečekaně ve vesmíru Dungeons and Dragons a překypuje hromadou obsahu, možnostmi a hloubkou. Hráči dostávají velkou volnost při vytváření příběhu,
který se hodí k jejich postavě a je pouze na nich, jaký styl si zvolí. Vše se odehrává opět v Baldurově bráně a na mečovém pobřeží, kde se nachází hromada úkolů, detailů a postav. Projít hrou trvá nějakých 144 hodin, což vám napovídá i velikost hry. Ta na vašem disku zabere nějakých 150 GB volného místa, což je malá daň za jedinečný zážitek. Na tomto místě se může klidně objevit hra Forspoken nebo Red Dead Redemption 2. Star Wars Jedi Survivor. První díl, který vypráví příběh o Cal Kestisovi, kterému se podařilo přežít vyvražďování během rozkazu 66, byl nečekaným hitem. Pokračování na sebe nenechalo dlouho čekat a v roce 2023 jsme dostali opět kvalitní akci z pohledu třetí osoby, které se bohužel nevyhnula jistá kontroverze. Ta se týkala samotné optimalizace na PC, neboť hra nejela vůbec podle představ hráčů. To se do jisté míry podepsalo i na velikosti hry. Zatímco první díl měl v úvozovkách pouze 55 GB, druhý díl po vás vyžaduje 155 GB. To byl obrovský šok, když vezmeme v potaz, že hra je pouze o trochu delší a vizuálně hezčí. Pravděpodobně za to můžou hlavně 4K textury a zmiňovaná optimalizace. Najdeme však i hry podobné velikosti, jako je třeba Final Fantasy 15. Quantum Break. Jednou z nejvíce podceňovaných her v seznamu Remedy je bez pochyby Quantum Break. Hra založená na misích, které kombinují cestování časem, superschopnosti a všechny druhy sci-fi intrik. Stejně jako Alan Wake je i tento titul stylizován do televizního seriálu. Samotná hra vyžaduje pouze skromných 68 GB. Po každé kapitole, kterých je 5, budete moci učinit jedno důležité rozhodnutí, které se následně promítne nejen do hraní, ale taky do speciálního hraného miniseriálu. Jeho epizody můžete sledovat vždy po každé kapitole hry, díky streamování. Když ale hrajete rádi offline, budete si je muset stáhnout. Musíte si tedy připravit celkem 178 GB volného místa. Další hrou podobné velikosti je třeba Call of Duty Black Ops Cold War nebo Medal of Honor pro VR. Destiny 2. Střílečka z pohledu první osoby, která obsahuje také různé RPG prvky, nabízí docela velké světy. Vy jako strážce máte za úkol ochránit lidstvo před mimozemskými vetřelci. Základní hra vám zabere na disku pouze 100 GB, což není zrovna nic šokujícího. Online hry mají ovšem obvykle ve zvyku v průběhu času dostávat nejedno velké rozšíření a druhý díl Destiny není výjimkou. Za celou dobu jich vyšlo hned několik, které obohacují vše od příběhu až po hratelnost. Pokud si budete chtít hru užít naplno se vším všudy, připravte si na disku místo o velikosti 233 GB. I když se to může zdát hodně, čeká na vás 150 hodin obsahu a k tomu PvP, takže se to za to stahování asi vyplatí. Call of Duty Modern Warfare 3. Třetí díl rebootu série nezískal zrovna pozitivní recenze, a to hlavně skrz nepovedenou kampaň a nulové inovace. Nepomáhají tomu ani směšně vypadající skiny, které si hráči mohou převzít z předchozího dílu. Co určitě zaskočilo nejednoho fanouška, je velikost samotné hry. Pokud si myslíte, že přijdete domů a máte do hodiny staženo, jste vedle. Hra totiž zabírá neuvěřitelných 235 GB volného místa a řadí se mezi jedny z největších her. Někteří hráči se však dožadovali odpovědí, proč je hra tak obrovská. Na to přišlo vyjádření Activisionu, tedy samotného vydavatele. Dle nich je hra větší, protože od prvního dne je k dispozici nejen režim zombie, ale taky podpora skinů z Modern Warfare 2 a mapová data pro Warzone. Na druhou stranu to za ten lore zničené střechy na mapě Verdansk asi stojí. Yeah.
Ještě než budem pokračovat, nezapomeňte dát odběr a zapnout si u zvonečku všechna upozornění, aby vám neuniklo ani jediné video. Ark. Tropický ostrov plný vyhynulé zvěře může dát hráči pořádně zabrat. To samé platí pro jejich disky, které si projdou doslova peklem. Hra ušla od svého vydání dlouhou cestu a prošla řadou úprav, které se dají u podobného titulu čekat. Když se tedy budete chtít vydat lovit Allosaura nebo Megalodona, připravte si na disku 60 GB volného místa. To je ale pouze špička ledovce. Pokud si budete chtít Ark užít na 100% a stáhnete si všechny DLC, může se velikost hry vyšplhat až na 400 GB. To je skoro půl terabajtu souborů. Pokud by vám to nestačilo, můžete si stáhnout i fanouškovské módy. To pak na internetu uvidíte hráče, kteří flexí se složkou o velikosti 700 GB. Musím ale uznat, že to zastažení opravdu stojí. Před 15 lety by se vám ale tahle hra na disk opravdu nevešla. Tak tohle je pro dnešní epizodu všechno. Znáš nějakou hru, která zabírá hodně místa na disku? Zdal si nějakou ze seznamu? A děkuji všem členům.